Štěstí, radost, nadšení. To vše teď prožívá celá Plzeň díky extraligovému titulu našich hokejistů. Oslavy neberou konce a tak není divu, že plzeňská ČEZ Arena zeje prázdnotou. Hráči si užívají zaslouženého klidu, při kterém se ochotně dělí o své zážitky a pocity z celého turnaje playoff. S číslem 52 mám vedle sebe nyní Michala Dvořáka, který hraje, jak všichni víme, za HC Plzeň 1929. Michale, dobrý den. Dobrý den. Jako první věc, co bych chtěla udělat, je velmi vám pogratulovat, že se vám povedlo to, co se vám povedlo, a tím se dostávám i k první otázce a ta otázka zní, jaké máte pocity? Tak pocity jsou neskutečný, euforický, my si to užíváme, v podstatě od neděle jsme se nezastavili, co se týče oslav, co se týče nějakého lehkého popití, takže neuvěřitelný zážitek pro mě, pro všechny a jsme šťastní, že to je tak, jak to je. Co se týká trenéra Milana Razíma, motivoval vás nějakým způsobem? Pokud ano, což předpokládáme všichni, jakým? Tak my jsme se motivovali hlavně všichni sami sebe i vlastně kvůli Martinovi si myslím, že jsme se semkli všichni a snažili jsme se to vyhrát hlavně pro něho a Milan už potom neměl ani slov, jakoby, protože byl prostě taky unešený z toho finálového zápasu, takže ale samozřejmě v určité fázi toho playoff nám pomohlo, protože kolikrát jsme měli video, kolikrát se nám úplně nedařilo a zrovna v ten pravý čas to tam doplnil a pustil. Teď se dostávám k otázce takové zajímavé a to je, jestli jste měli nějaký zvláštní režim, co se týká stravování, co se týká zákazu alkoholu a tak. No, teď už se nad tím můžu pousmát, ale opravdu těch 38 dní nebo ten měsíc a půl, co jsme hráli to playoff, prostě, tak jsme se o sebe opravdu starali, prostě nikdo nepil, snažili jsme se, musí se člověk dobře stravovat, aby dobře regeneroval a maséři, teda musím poděkovat i realizačnímu týmu, který se o nás starali parádně, měli jsme tady jídlo, kluci se nezastavili, nebyli doma, prostě maséři, ty neznají, co je to domov, ty neznali domov, co je to domov v poslední měsíc a půl, takže velký dík všem. Váš denní harmonogram teda spočíval v čem, kdybyste to shrnul od rána do večera? Tak de facto tam to bylo stejný v podstatě každý den v tom playoff. V hracích dnech člověk jde na led, jde si zabruslit ráno, prostě 10-15 minut, jednoduchý rozbruslení, lehký, dobrý oběd tady nahoře, regenerace, lehký spánek před zápasem a vždycky k večeru prostě 17:30 nebo 18:15 začínalo utkání, takže se člověk připravil na to utkání. V dny, kdy nebyly zápasy, tak zase lehký trénink, už člověk už nepotřebuje moc extra trénovat, 20-30 minut vybruslení po zápase a zase regenerace, dobré jídlo prostě. Na tom to stojí. A co nyní? Nyní ještě jsou nějaké pracovní nebo už si užíváte opravdu zasloužený klid? Tak teď úplně na rovinu, teď klid moc není, protože samozřejmě jsou nějaké povinnosti vůči sponzorům, vůči lidem, vůči fanouškům, kterým bych chtěl taky strašně poděkovat, protože to, co jsem tady zažil, aby jsme přijeli v 5 ráno na náměstí ze Zlína, na náměstí čekalo 2000 lidí v neděli v noci, kdy vlastně v pondělí se chodí do práce, takže to bylo neuvěřitelné a ty pracovní povinnosti jsou takové teďka momentálně, že já to ještě vstřebávám furt ten úspěch nějakým stylem, prostě to ještě nemůžu, ani tomu nechci uvěřit nějak, že to už je hotový a jenom akce nějaký mediální, prostě rozhovory, tady ty věci a potom člověk už musí vypnout. No. Většina hráčů se ve volném čase setká i se svými skalními fanoušky, kteří je celou sezonu maximálně podporovali. Co obnáší být skalním fanouškem? No někdy je to řehole. V jakém slova smyslu? Si dobře každý představit fanoušek. Je to, kolikrát tam strávíte hodně času. Je toho hodně, no. Tím se dostávám i k otázce, jak to potom děláte, když je třeba finále a vy to musíte skloubit s prací. Berete si třeba dovolenou? Tak, když jsem s tím měl samozřejmě problémy, když jsem dělal třeba u různých stavebních firm nebo ve fabrice, tak samozřejmě byly problémy. Kolikrát jsem to musel řešit, takže jsem se třeba hodil marod, ale momentálně jsem na živnostenský list, dělám sám na sebe, takže to jde. A kdo vymýšlí vaše motivační pokřiky a kde je vůbec trénujete? Ty pokřiky, tak to už samozřejmě, když jsem byl jako malý kluk, tak ty určitý pokřiky ty starší kluci měli. Samozřejmě se to postupně, jako všechno se vyvíjí, hokej se vyvíjí, fotbal se vyvíjí, tak i skladba těch chorálů se vyvíjí, takže hodně se třeba jich vzalo ze zahraničí, předělala se melodie, třeba i z fotbalového prostředí. Škodovka, Škodovka, modrobílá Škodovka, modrobílá, modrobílá,
modrobílá Škodovka, hej, hej! Vítězný extraligový pohár nyní putuje z hráči po oslavách, ale budete ho moci vidět v průběhu května zde v plzeňské ČEZ aréně. Pro plzeňskou jedničku Bára Vlčková.